Co budeme dělat? Tak nám říkali z Hradce, jak napsal velký český pedagog Jan Amadeus Komenský, se učit. No jo, se učit. Ale třeba si z nás dělají legraci. Aby nás postrašili. No to přece není možný se naučit. A tohle mi nedělá starosti. Víš, mám fotografickou paměť. Co to je fotografická paměť? Prostě si to tady vyfotím a pak si to tady přečtu. Vyzkusíme si tě. Tady je... Lít! Tady je napsané jméno moje dědečka. Dáme ti 10 sekund a pak to musíš říct right. Teda rovně. Teda správně. Hm? Dobře, ukáž. Stop! Řekni jméno moje dědečka. Lepo do temače se lačo galeo kraní je lipso natrium upotrimato sifio parao melito katake klumenu kyčle posifo fatoperister elektrionop. Je to správně? Správně. To je moje dědeček.